Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Já jsem další videjka a dneska tady bude další videjko z Minecraftu a dneska tady jsem obanán! Ahoj! Dneska, jo, by the way, kdyby vás to trošku jako, jste se ti viděli, že mám perníka, tak jako prostě jenom kvůli tomu, že jsem momentálně nemohl najít nějaký normální skin na Minecraft Windows 10 edici a tady to bude to takový fajn, takže jo, další jsem si ho prostě vzal. No a, no, nicméně lidi, dneska si dáme do toho, čušte to tamhle, no, banánko, jak tamhle procházíte tučně. A jako běhá pozdří, prostě tady štráduje takovýhle tučňák. Dneska tady máme takovouhle mapu, která je zasazená prostě takovýhle vánočního městečka a tam máme dokonce i nějaký teda ice ten castle. Nicméně na to, v tomto městečku máme 6 miniher. My si těch 6 miniher dneska zkusíme, nebo uvidíme, jak to dneska jako bude, jak to bude rychlý, nebo jak dlouho to bude všechno trvat, ale máme tady teda 6 miniher, který teda bychom si dneska chtěli zkusit a uvidíme, jak to dopadne. Fakt se na to zvědavej. Většinou třeba si dáme jenom jedno kolo, aby to vůbec nějak jako dopadlo, aby jsme to jenom zkusili. Ale jsem na to fakt zvědavý, jak to bude vypadat, protože už jenom to je, že tady máte skútr. Baránku, ukaž nám skútr. Kaš? Oh. Ten zvuk je nejlepší. Prostě, že tady máte takhle skútry, máte tady takhle tučňáka, který si to tady prostě štráduje, jen tak prostě random, jak chodí už na něj. Prostě to je top. Ale už zase někam jde. Já nechápu, jak to sakra udělali. To je ten tučňák, ten normálně v Minecraftu není, že jo, prostě, to je pecka. Je to mega, strašně, a moc to není. Pohrát, no. Právě, moc tu není, to je důležitý právě takhle ještě říct na začátek. No, nicméně, ale dáme se do toho, takže bude to dneska určitě hodně propracovaný, doufám, že se vám to bude video líbit a pokud je už hodíte like, když by tady bylo 1000 lajků, bude to vážně super a můžete se koučit banálkovi na kanál, který má v popisku videjka, jo, pokud se dá, OK. No, jdeme se do toho vrhnout, takže banánko, co bys si chtěl jako první zkusit? Tady máš no, mapu. Víš čo, počkej, ukáž. No, tady máš mapu, jestli chceš to dát od začátku, od jedničky. Tak pojďme tak, dobré, pojďme od Yeti Set Go a až s ice skating, dobré. OK, dobré. Takže počkej, 1, 2, 3, to tím pádem půjdeme nahoru a pak můžeme jít 4, 5, 6 teda dole, dobře. Tak jo, tak tam je teda jednička, což je ten Yeti Set Go, vůbec nevím, co to je za minihru. Nějak jsem na to koukal, že by to měl být nějaký závod. Takže... Já se bojím dost, a how to play, hej? No, Racer Friends on Ice. Takže speed závod, and jump. Aha, set up čo? On the start lines and agree on the number of laps. Tak koľko si nám je kvůl? Asi jedno, ne? Jedno? No dobré, dobré. Jo, tady normálně takhle začneme, akorát nevím, kde to zapnu. A potom, že press the start button, then raise your friends to the finish, dobré. Ten zvuk na tom ledu. Ukáž, čo? Tak to je mega, toto je prostě viac prepracované jako normálna verzia. Jo, OK, tak jdeme se do toho dát, tady to zapnu. A... Asi se nám to za chviličku snad zapne, já teda aspoň v to doufám. Nebo... A čo, počkej, to jsou dvě tlačítka, čo je tu start a reset. Aha, já vidím jenom jedno. Dobrý, jak to mám úplně tady stmavený. Tak už jeba to. Jdem. Ten speed boost. Já nevím, kam mám jíst. No má rovně prostě furt, podle mě půjdeme běhat do kolečka. Je, já jsem spadl do hory. Je, skoč hory. Dobré, nice, nice. Vyskoč, ježišmá, bára mě předhání, to ne. Vyhrávám. Pojď kámo, pojď. Já budu normálně i skákat prostě, ty mě předháníš tím, že skáčeš, že jo, já jsem neskákal teď vůbec. Tyhle to je pecka. Jaha, je, jsem to zastavil, to čo? Čauko banánko, už jsem skoro u tebe. Ne. Dělej, podam, já půjdu přímo za tebou. A mohl bych tě schovat, prosím, mohl bych tě schodit. Hop. Tak ne no, nebudu tě skazovat, nebudu hajzl. On to vyhrá ještě, tak to snad ne. Jako, předběh jsem ti, takže jsem rád. Stůj! Hele, tady nahoře je boost, pecka. Já jdem takto, yes! A jsem si zkrátil cestu. No, a já ale mám boost. Nemáš. Takže ahoj. Oh, nie. Do hajzlu, pojď, kámo. Já jsem to netrafil, ne, prv. Já jsem to nejčiš neseberal, tak... Ne! To si děláš legraci. Počko, dobrý, skoč! Vyskočil jsem, dřív jak ty, pecka. Stop! Dělej sebe ten boost! Dělej! Ne! Kokos! O, to může silně. Kámo, kousek!
Pojď, to bude finish, to už bude finish. Ne, nezastavuj teraz! Kousek je to, kousek! Pojď, nevoda! To je... Vylez! To bude jinak těsně. Kamu, já nemůžu vylez z té vody, pořád, to vidíš. Ne, děláš si srandu, mě přeběh! To si děláš srandu! Yes! No viděli jste to bylo tak natěsno, kdyby tam ta voda nebyla, tak já prohrám, To ne, to si fakt děláš legraci, OK, no tak dobře, tak jdu brát na body. Ty máš 1-0, jo? Vyhráváš 1-0, kámo. Pěkné, velmi pěkné. Tak jo, jdeme nahoru. Nahoře by měla být teda druhá minihra. A jsem na to dost zvědavý, počkej. Tavern Town Center, tady, Slate Station, ano, tady by měla být teda druhá minihra, mám takovej dojem. Aha. Tady? Toto je čo? Co to má být? Já mám takovej dojem, že bychom se měli stát nějak... A to je toto, aha, to jsou Santové saně. My jsme se díky Santovým saním někam dostali. OK, jsme tady. Snow Racing, ano, to je ono, to je druhá minihra, Snow Racing. Free races in your tower to... Jo, že si můžeme najít nebo vybrat prostě tři různý závody. A tak si vezmeme třeba tu dvojku, ať to není tak daleko, ne? No, dobré, tak dáme dvojku. A enable fall damage, disable to... fall damage dáme. No, radšej. A get your slabs here. A už mám, aha. Ty máš saně, ne? Zelený sled. To je ten, ako to je, lopar? To bude jenom loďka. Jako to je... Jo! No? OK. Můžu nasadnout? Jo, nasadni. 3. A jdem. OK, takže máme tady druhý závod lidi. Ako se s tím zatáča? Musíš dát jakoby doprava doleva. A když to teda, je to zpomalený takový hrozně. No strašně je to zpomalený, já jsem se zasekl na sněhu. Aha, tučňák. Lidi, máme tím pádem tady druhý závod, já jsem si dal teda F5, protože abych trošku viděl, protože mi to přišlo takový hrozně. Díky za radu. Já jsem byl z toho, ne, dobrý, ale. Já netrefám vůbec, já furt narážám do plotu. Pomoc, já se teraz nemůžem ani otočit, tak to je v prdeli. Ne. Lidi, to je já jsem se zasekol. Takovýhle závody, to je pecka, hej. No to je pecka, keď vyhrá, tak to hned od začátku. Takovýhle saně, boha. Já už ho nedoženě. To nejsou saně, to já jsou boby. Já jsem se zasekol. Já taky, ježišmarja, vylez. Musím to, počkej, musím to zničit. Dobře, idem. Kámo, no tak. No, jasné. Já jsem úplný creepel, jakože v tom. Já teďko taky, kámo. Já to normálně tu loď zničím. Má vylez a znič, prostě jednoduše, protože to jinak nejde. Já jsem se tady seknul třeba o torčku, jo. No já jsem se tam zasekl mezi tou stěnou a tím plotom a prostě. Já taky, no úplně, teďko úplně to samý. No a teďko dokonce mi to ještě hituje, ty krásy, já jsem se měl legraci. Oj, strašně se to šmíká. Jelej, pojď, hele, plejsni to a jdeme dál, pojď. Tak to se nedal prejsť, kámo, mě je zle normálně, tak jsem to točil hlava. Až tak? Tak to. Kdyby se točí hlava, jo? Teraz znovu, já jsem se tam nevěděl vykrutit, tak úplně se mi hlava začala točit. No, je, kámo. Yes. Neee. Oje. No, dobrý, prosil jsem se konečně. Ne, proč se to tady seká o to? Ališky. Dělej, zjiš to. Kau, ak vyhrávaj ten druhý, to jsem jiný frajer. Pojďme. Ližky jsou tady, no. Finish. Jako vážně? Yes. To banán tam je celou dobu zaseknutej a já prostě najednou... No, prošel tak jsem. To bylo. Já se tam prostě zaseknu, to ne. Ježiši Kriste, to je hrozný tohle. Já jsem byl tak vzadu, já jsem byl tak daleko, ty jsi mohl vyhrát úplně no pohodičky. No já jsem se tam seknul o ty podělaný tyčky, že jo? No, poznám, no. Retardovaný boha. Ale tak nevadí, no. OK, máme tady teda druhou minihru, kterou jsme teda udělali. To je tady ten sen sledging. Pak tady teda máme flight curse, kde můžeme teda lítat. Ice Castle, ten by měl být někde, no, tamhle asi možná. Pak tady flight golf curse. Jestli chceš, můžu jít na golf, teďko. No, pojďme, dáme si tak oddychovečku. Dobré, tak dáme si tady golfík, tak Čo to? Jaký si bereš? Já si beru červený. Já si berem Totally Not Rudolph's Noseball. Dík! Aha, to jsou takovýhle speciální tady, já tam měl jakoby jenom barvu. A ty máš takéto farebné, já jsem zobral toto. Já si vezmu tyhle no. No, vyzerá to skôr toto moje ako nipple, ale dobre. No, vypadá, no. Ale dobre.
Grab a ball from the chest to shoot the ball from the mouth of the inventory, wait for the ball to stop, then shoot again from the spot. Jasný, klasika. Že prostě když tam trefíš, tak máš prostě počkat a... Počkej, to, ale hej, počkej, jsme proběhli jednu jamku. To je odsud, veď? Nebo... Toto se už začíná odtělto, že? Jo. Z této plochy. Ha, jo, hole one, tak jo, tak začni. A tu normálně mám hodit pravým tlačítkem, alebo to kvěčko vyhodit. Jo, jo, to hoď, no a tam, kde se to zastaví, tak tam od tam tu poježíš tak házet znova, pokud se to nedostane na tu zelenou. Ale, počkej. No. Tak to asi nejde tak, to musím asi kvěčko vyhazovat. Ší? Aha, vidíš, zkušel si vyhodit? Tak tím pádem to budeme asi musel tím zeleným barvivem, nebo... Je tam napísané nějak, že chest, ako? From them the item out of your inventory. No, máš pravdu, kvěčkem. No, kvěčkom, hej, dobré. OK, to tak to zkoušej, zkus to, schválně, kam až to hodíš. Vážně? Tak jdeš ty. OK, tak budem to dělat tím s tím, jakože kdo to dá prostě dál, nebo kdo to... Oh, jo, ty to dáš na led! To je pod tím led a ono to právě jakoby, víš co? No, já jsem to hodil akorát tak blbo, no. Tak já jsem tady, no, tak můžeš pokračovat. Ja. Oh, čože? Jež, spadl tam, dobře, super, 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 mám, no. Mám nějaký lístok. Tak jo, no, tak jsme to dali na stejno. Když jsi dostal list, co jsi dostal? Nějaký, že festival ticket, nevím, jako na co to je, ale tak... Tak to... Já to nedostanu? To nic, a nestane, čo? Já ty taky! Ne, tak možná to dostanu jenom právě ten, co aha, to... Aha, iba ten, co vyhrá, jasné, jasné. Jo, jo, přesně tak. Tak okej, okay, tak teď to dám já, jo. Hop. No. Aha. Toto bude hard, jako toto. To bude hodně těžký, to je ten... Fuh, ten... počkej, tak to jdeme. No. Cože? Nice, já se jdem postavit tu. Hala, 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 hala! Kousek! To padne to! Aaaa! Yes, to si děláš srandu! Hop! Zase si dostal, viď? Mám druhý, no, hej. No, boha můj. Okej, okay, hole 3. Tak jo, hraj ty, tentokrát. Počkej, dobrá tak. Takováhle nohavice, no, taková tam, ponožka. Nohavice. No, tak házej. No, celkem dobré, no, celkem dobré. To je celkem fajn, OK. Pojď, pojď. Prosím. Tak jo. Takže já jsem blíž. Dobré. Tam je díra. To po co, že to by to tam se skočí. Je. Tak to bylo těsně, jo. Ale počkej, tady není led. No, tam, kde není koberec, tak tam to jako... Ne. No, oh. To zase máš. Hej, proč dneska banán všechno vyhrává, to je hrozný. Bum. Ale nemám... Čuže? Ale nemám nič. No, ty ho máš? Já nevím, proč jsem dostal já. Ale no, tam. No, a, dobré. Ale tak, bo to asi jakoby, asi jedno, já ani nevím. OK. Hold 4. Kam ten tučňák v tom? A jenom tam je, fakt. OK. Ne, prosím, zastav se. Ty, fuha, a ty to... kráso na rohu úplně. Ale to musím aj cez tu díru prehodit, že? No. Tak počkej, tak já to hodím tak slabšie. Stoj. A já bych nemohl, kdyby to vždycky tam spadlo. Dobré. Dobře, takže ze stejného místa, já ti tady ten nipple dám. No? Dík. Ale... je tam. Není, co? Můžeš mi to vysvětlit? Čo? Tak toto, počkej, vyskušám, hej. Nie. Já jsem to zle hodil. Je to tam. No a máš listok, hej. A ty máš nipl. A ty máš nipl. Dík. Oho, kámo, ta liška, hele. Oho, to je pecka. Tak dobrá, a to má být normálně v Minecraftě líšky teraz už. Jo? No, mají přidat líšky. Oho, pecka. OK, takže tam na nahoru se musíme dostat. No. Fú. Oh, to je portál! Vidíš to? Já to dal do toho fialovýho, vostru z toho sem. Jdem já, hej. Jo. Hop. Tak, měl by si být na stejném místě. Nice. Okay. Tady máš bradavku. A já teďka přemýšlím, jestli to dám sem, nebo sem. Protože je možné, že ty to hodí úplně až nahoru. No. Takhle. Jsem nahoře, pecka. Já jsem byl tu, takže... Hop. Tak zkus to druhé. Jo, mám to. No ne, ne. Škoda. No, OK, a musím to dostat tamhle. Hmm. No.
můžeš. No a budeš prvý, lebo teraz no, toto. Jen kvůli tomu, že jsem začal, aha. No. Je to tam. Tak, dun. Už mám 3. Právě ty smaragdy, nebo co to je. Hole 6, teďko ty začni. Káš? Wow, kolko je těch toto. Podle mě toho to bude asi počkej, poslední, to... pokud teda tamhle nahoře ještě něco nebude. Uvidíme, jak to dopadne. To je nějaké divné. Tohle je složitější. Ale tak počkej, zkusíme... Hop. Jo. A já že to teleportuje zase ten item, ale nestalo se. Tak, nič. Můžeš? Možno nemůžeš trafit to červené. Je to možný, ale kde můžu jenom dekorace. Alebo, no, možno hej. Tak, no, úplně stejně, no. Tak, pojď. Ty nevrátil gule. A v pohodě. A už, dobrá, už vidím toto. Já schválně to dám. A, škoda. Ale jsem těsně před tebou, no, teď když to tam dáš, tam máš to. Tež, to je takový, hej. Hop. Nepochopím. Je to tam. Dobrý, a teďko mi teda půjdem nahoru a... Co tady bude mít v podstatě? Hele, hole 7, to možná bude poslední, nebo... O, tučňák. Okej. Okay. Tam máme tam to hodit, hej, a nie... No, to je všechno, tak já jdu dolů. Jo, no dobře. Tak počkej, tak... A jo, máš. Utík? Vlastně v podstatě odsud, no, jakoby, ale... Já no. Nevím, kam to máme dát, asi tam někam. Dobře, no. To bylo ještě zajímavý. Čuha, tak pojďme na to. Hop. No, okay. Tak jisto. To samé. Tady máš. A tam do té děury. Je to tam. Easy. A jdu rovnou dál. A wow. To ještě fakt pokračuje. Ještě tady. Osmička. To je dost. To je hodně dlouhý, no. Vozor je vlastně v podstatě až tamhle dolů, no. A slalom? No, takhle, tak random, jo. No, on to moc random není. Jsem to zle hodil. Oh, a ty to máš dál. Oh, nice. To je špatný. Hop. Tu je voda. Oh, ta voda by to boostla. Aha, dobrý. Já tak to. Hop. Šup. Jej. No, tak dáme tomu, že tam, kde si ty stál, to dopadlo. Hop. Počkej. Vážně to má úplně stejné místě. No tak můžeš, pokračuj. Ajajaj. No to bude těžké prehodit, ale. No počkej, tak. Yes! Dobré. Okej, no. Hop. Prosím. Ne, no tak banán vyhraje. Těsně. Hop. No je to tam, banán vyhrál. Ale zase nemám tiket další, mám iba 3. Mám já se na 4. Myslím, že jsem ho nedostal. No, ani ty? No, vidíš? Já jich mám 5 teďko, tak a nevím. A hol 9. Nevím, hodiný. Tak jo, hraj. Já mám 3, nechápem, no dobře. Jo, tak tím pádem jsem ho asi dostal já, protože já jich mám 5 a ty máš 3, tím pádem 8. Teďko máme 9, že jo? No, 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 může být. Tak jo. A tak to je celkem easy, to máš vyhraný úplně v pohodě. A to fakt, to je nějaký lehký. Hop. Jsem dál? Ne, jsem na stejno. Hej, trošku. Je. Yeah. Pardon, já jsem vám sebral bradavku. Počkej. Hop. No, to máš. A tak to je jasné, že jo, prostě, že ty to máš, protože ty tam teďko... O. Co? Vidíš, ale teda jsem dostal ten ticket já. Možná ten, kdo je blíž. Myslíš, že to je tak? No, možná, to ty může být pravda. No, může být. OK, tak jo, v tom případě tohle bychom měli. Mm-hmm. Tady tady se můžeme dostat nahoru, to je nějaký skylift, máme v podstatě 3 minuty za sebou, máme 20 minut záznamu, boha. Tak si vybereme ještě jednu, nebudeme dělat asi tím pádem všechno, a nebo počkej, já vím co. My jsme chtěli jít momentálně sem. Ty víš proč. Počkej, co je toto? Jo, to je asi nejím, no... Bruslení. Aha. OK, máme si teda vybrat... Dostal jsi něco? Ty jsi něco do... Aha, mám toto. Červenou loďku. No, my, v podstatě my tady můžeme jakože bruslit. Ale... Like thin ice?
ale no, jakože bruslení, no, ale jako já to nemá jako že nič. Moc nemůžem, no. No to je iba taká, že zábavka, hej, to není prostě, že žádná súťaž, ale přesně tak, no. Fú, ale ide to reálne rýchlo. To teda. Wow, aha, počkaj. No, ne. My sme tady to bežali. Jo, tady sme bežali. Ten prvý závod, pravda, hej. Pravda, no. OK, no, už se to zase točí do kolečka, bože můj. Jdem rychle radši pryč, to fakt nemám rád. OK, bože. Tak jo, co tady máme dále? Ještě teda vyberám asi jednu minihru, tady já bych se podělal do toho Ice Castle. No, pojďme, to vyzerá jako zajímavé celkem. Já jsem dětičil. No, pardon! A jak to tam dostat? Omlouvám se! OK, dobrý, tím směrem? Možná? Já chcem využít ty tikety, na co to je? No nějakým shopu potom, že si můžeme něco koupit, takže já nevím, jestli někde ten shop potom je. Možná u toho castlu. No, může být. Nebo nějaký městečko tady bylo nahoře, že jo? Tady bylo, hele, Ice Castle je tady tím směrem, takže jdem se na to kouknout. Možná jsme si mohli na to půjčit právě tady ty skutry, aby jsme tam byli rychlejc. No, ano, to je pravda. Počkejte, nějaká česka nebo tam jídlo? Kámo, mám tady smaragd, sice nebo Candy tady ten... Jo, dávám si jednu. Co to vlastně originálně? No aspoň jako, že se můžem najíst, aspoň něco. No, málo to pridám. Já mám osobně teda také málo jídla právě. O! Já berem skutr a jdem, ne? Já bych nejradši si sednul za tebe a jakože hej Fortnite. Dá se to? Ne, podle mě nedá. Jaj. Ale jsme tady, hele, takže máme tady ten obří wow. Ledový zámek. A mě celkem zajímá, co se tady teda jako dá dělat. You're it, catch another player to pass it on. Zombie, jo, tady máš tři možnosti, co tady, dvě možnosti, co můžeš dát. Tech, nebo zombie tech. Wear a pair of sky googles, if you're it, aha. Ty máš nějaký braille, oh. Catch another player to pass it on. No jasně no, tak to jsou takovýhle minihry jako pro toho, pro víc lidí. No to se nedá hrát, tak to, že dva já. Ve dvou se to ale ještě tu je parkour hrát, challenge, ne? Parkour challenge, how to play. No, nevím, jestli chceme zrovna tady parkourovat. Pressing one of the buttons unlocks that color chest, you have a limited amount of time. Fu, a tak to je na čas ještě. No už to na čas vůbec nedáme, hej. Takže zelená je easy, yellow, akože žlutá je ťažšia a červená je najhoršia. Ale, no. Jednoduše. Naskada, no. A já chcem okuliare, počkaj. Dal jsem si teda brýle a jedu radši pryč. Já ještě kouknu, že by tady teda měla být fakt jako snad jedna minihra, což by mělo být to lítání, takže možná bychom mohli zkusit lítání, nebo bychom mohli teda najít nějaký teda ten shop, teda nějaký shooter, WTF? Nevím, ale to lítání by bylo super, to bychom mohli dát. To bychom mohli dát, no. A mě by zajímalo, to je tohle ten shop, Paula. Aha. Našel jsi shop? Jo, úplně na začátku je ten shop a můžeš si normálně, mimochodem se portni na mě, a můžeš si normálně koupit tady nějaký věci na sebe. Můžeš z tebe bejt medvěd. A bude se to dát? Ty, a teleportovat? Vidíš? To je pecka lidi, tak to asi vezmu na sebe tohleto. Já mám dojem, že by to mělo jít, tady akorát. O, nejde mi to. Jo, oni jdou cheaty, tak to asi bohužel nejde. Tak vylez tam nahoru a... Já i tam je to místo hore. Ti hned ukážu prostě co a jak můžeš, no. No tak idem na skutry, lebo to už nemůžem ani běhat. To je top tohleto. To je top. To máš... Ahoj! To čo je? Ladový medveď? Jo! To já chcem, idem do shopu. Tady u ty holky si můžeš kupovat ty věci právě. Jaj, Paula. Ahoj Paula. Toto je za dva. Paula. Polar bear legs, polar bear feet. Pokud chceme jít teda lítat, tak to je úplně až nahoře. Takže chcem hlavu. Úplně, ale úplně až nahoru. Aha. No, tak jakože možné. Co? Koupil jsi něco? Počkej, já chcem ještě od tohto, aha, to jsou poušny. Počkej, čo? WTF? Nice. Já mám aj ony. Co máš? Čo mám? To mám... To si nemůžeme dát na hlavu? Mám luskáčika, nutcracker. Ale čo nevím, čo mám s tím robiť, nevím. Aha. Tam je, že equipment, ale... Aha! Aha, tak nie, tak to nespravilo nič. No, nevím. Prostě mám luskáčika a hotovo. OK, ideme
Jdeme teda úplně až nahoru, se tam nějak teda vyjedem a jdeme teda ještě si zalítat prostě poslední věc, to je nějaký flight course, tak to chcem zkusit ještě. Aha, toto je on čo, hej, flight course. Jo, máš to? Tu jsou aj nějaké ty tickets. Oh, a máš berie, když to krídla. Když chceš. Krídla. U mě se to jmenuje krovky. Wow. Vidíš to krídla? Já vím, to je vlastně toto, jako ta elitra, nie? Aha, to jsou elitra, no. Ježiš, já nevím s tím lietat, nie? Oh, tak je to trošičku jde. Prej, fall damage dáme pryč. Disable, no, jasné. A odkud, kde to začíná? Tam hore. Asi tady, hele, tady koukej, tady odsud, musíš tady pojď sem. Nebo, a tu je nějaká zelená startovací plocha, tu je tam, červená. Jo, tak to bude tam. Jo, tak to jsou jakože dvě strany, hej. Jaj, tam jsou, vidíš ty kruhy? Jo. A tu jsou, to můžeme jít jakože buď tento buď závod, tam, nebo ten sem. Druhý. Tak jaký půjdem? Půjdem zelený nebo červený? Tak jen ten tyčky dva špedličky. Nevyšlo mi to? OK, tak... Tak zelený. Dobre, tak zelený, tak běž první, hej. Já platím hned za tebou. Ale jako se to... No počkej, víš... No a vyskočíš a dáš space ve vzduchu potom. Vyskočím a dám space, dobrý. Ještě. Oh yeah. Yes. Lidi, letíme! Jeda. Dobře, tak já jsem tady teda jednu věc bohužel minul, ale nevadí. Tady to byla už podle mě dám. Dobré. Oh, počkej, tady jdu, pojď. Vždyť jsem nějak chytil nějaký boost pořádnej. Počkej, to je konec? Já jsem narazil, to kde mám? Mám nevím, že jsem asi na konci. Nebo... Já jsem pri golfe, akože nevím, kde jsem mal jít, ale... Já taky nevím. Ale tak už jsem dole, no. Já jsem jako k tomu golfu ani jako nedoletěl nějak, ale nevadí, já jsem teďko tady z druhé strany s tím golfem. Já jsem doletěl jakože, ale nebylo to žádný finish, tak nevím. No, tak nevadí. No, tak sranda, no je to dobré. No, dobrý, tak jo, tím pádem dodupuji asi všechno z těch minihry, nebo z těch miniher, boha, já tady dám si zpátky mýho perníčka. A jo, já doufám, že jste si videjko užili, pokud hoďte like a doufám, že se těšíte na další ještě věci z tohohle vánočního týdne, takže hej, asi tak, dobrý, to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím, mějte se, tak jo, čus. Ahojte, čau.